Jako celý. Já nějaký dokumenty ne. Když natáčí 3 hodiny, tak proč ne? A já jsem si natočil povzbuzující ten. To je takový povzbuzující ten. A to je od Steenu, ne, tohle. Písnička. Yo, man, let's get out of here. Where to you? Jsi to pustil na takovou kamina! Kurva! Co tady řešíš, vole? Ty chce nikam jinam, vole. To je sila, jsem měl pár kuny. To je takový povzbuzující. Rátý. Jdi do pí. Šťali. To je hezký, ne? Jo. Hodně hezký. Jsem myslel, že ty další, vole. Já bych si spleskal, ty vole. Tak. Helenka moja by byla. No a tady mám akorát ty tučňáky. A ne, že ráno uslyším, kdo ho tak najebal, ten bol. Že budeš píchat s Karlem. No, aby neslyšel babi, vole. Vykouřenej, možná by se přijel. A ještě mě tady bouchal do vrat. Buzerát jeden. A toho Ježíše blázna znáš, ne? Já jsem na autobus. To ono, jako stát si ten bus. Proč kazíš všechno, co má začít? Já nevím. Vy jste to říkal, ne? Já jsem se ptal jeho, jestli zná Ježíše Ježíš blázen. A ty hned prozradíš, vole, pointu. Chápeš? Takže on teďka bude čumět, vole, na to 20 minut, vole, a ví, jak to dopadne. Ne, tak 20 minut ne. Ne, a ví, jak to dopadne. No, jak se nazí bus. No. Lidi, ty vole, Ty jsi Grifič. ne, to není o něj, vole, to je dnešní doba, vole, dnešní generace, vole, přijdete na to sami. Ano. Utemujete se jenom v tom, že už nebudete mít co říct, vole. Protože vy všechno řeknete, vole. O to go. Ano. Přijdete na to, jednou na to přijdete, věřte mi. Na moje slova si vzpomeňte, jednou na to přijdete. Já to vidím v práci, ty vole, tam co se řekne, ke všemu se vede komentář, ke všemu se vede komentář. Furt komentář, jako prostě proč komentovat? No. Na jednoduchou otázku dejte, prosím vás, jednoduchou odpověď. Jestliže jsem tam, co jsi dělal v neděli, neříkej mi, co jsi dělal v pondělí. Jo, prostě všeobecně, prostě jenom se zeptám, nebo normálně lidsky dobře míněná otázka a ono, ty vole, to je ty zpověď jako u soudu, ty vole. Slovíčkaření, ty vole, co si řekl, co si neřekl, lidi, prosím vás, buďte lidi. Ano. O tom to je. Já ti dám, že budeš píchat s Karlem. Hele, já mám jenom napovím. Pojď sednout. A to nemyslím špatně. Takhle. Nové hřívka. A to nemyslím špatně, jo. Vlka, ne, má vlka. Pojďme. Já jsem jenom, to bylo vlastně... Svině. Zákeřnej. To mě máš dost dlouho, jo? Když jsem posílal zprávu mému synovci do rádia Egrenzis, tak to je vlastně takový můj pohled na svět. A to bylo v době, to byla vlastně svatba. No. Prčiky svatba. A poslal jsem mu tam SMS-ku. Ahojky, milý synovče. Lidé dnes vidí svět jen bíle nebo černě. A v tom schonu jsou i zlí. Zastavte se a vnímejte svět plný barviček. To vám radí strýček Kefíček. To už jsem někde slyšela, ale... A
K tomu jsem jim teda připomenul, aby mi zahráli skupinu Rainbow, což je v překladu duha, s písničkou Since You Be Gone. Since You Be Gone. A oni ji zahráli. To znám, ale to slyším furt práci, vole. A to no furt. Jsem neřekl špatně přece. To ne, no, ale pěkná písnička. No, ale jako proč ten svět je takovej, prostě jako někdo něco řekne a my hledáme vždycky jenom prostě něco špatného na tom, co řekl. Doplnit ho, upozornit ho, opravit ho, kritizovat ho. Lidi, ty vole, do prdele, jsme lidi, ty vole, jsme normálně, jo. Pipík něco řek, tak to řekne, jo. Sedí to nebo ne, hotovo, čau. A tady se něco, víš, jako prostě, ta doba všeobecně prostě je taková, že něco řekneš, jo, a čekáš odpověď a ono se jí nestane. No, ale to jsem musel úplně sám, vole. Hodinový rozhovor. On co odpoví. No. Nic nevíte. Jo. Dobře, mi nedoplníš ty. Jako odpovíš mi na to, co jsem se zeptal. To je vyfič, pojď pivo. On už totiž v tom, že chtějí mluvit a všechno chtějí řešit. A všechno chtějí dělat. Jo. Je mi to pivo, ty vole. A to mi, ty vole, to neměl, ty vole, že si kdo sednou, pikuku. To jsem rád, že sedí vedle mě. To je šílený, vole. Na schopě se prohodníme, vole. Proč? Štěpánu. Já tady nebudu sedět. A bych tě ještě na nohy, ježišmá. Na gule. To ještě ne, ale už si zastavilo, už si zastavil kefa. Ty jsi zastavil, ty. Proč tam nehrajeme nic? No já nevím, protože proč natáčí. Protože bude nám. Pohledně, teďka pohledně. Jsem mu horku. Horní lože, ty. Nešaj. Už jsem blbá, vole. Tvoje. Vigor. To má solený, vole, máš štípre. Víš co, vado. Já nebyl. Zas. To mám říct. A když mi oznámili tu smutnou novinu, tak jsem mu poslal tohle. Doufám, že jsem ho tím neurazil. Asi ne. Že ne. To je polený, veď. Prej, tam si namočil kurku. A zapomněl, že jsou osolený, ne, podívejte. Tak se kurýne okurkou, ne? No prej, blbec, tam si naučil okurku, vykurýnou se. Zapomněl jsem osolený ty okurky. Čurák to solený. A já myslím tam, okurka ozdravuje, no. Osolená. Říkáš to držu hlavu, ne? Může být. Mluvíš špičník. Chcete něco takového vyjádřit slovama? Ano. Mluvte, no. Ježiši. Nepřepínejte, proč to přepínáš? Počkej, ne, já se podívám, co mi za písničku dá. Já ty víš moc dobře, tam je ta písnička. Nevím. A Jardo tam buď, Jardo. Nebude mě hustě, Jo. jak tam to třetí. Jardo, nebuď hustej, kamarád. Já musím Jardu, abyste mi tady nebrečeli. Jo, to je Jardu. Už ho vydávám, tady Jardu. Počkej, Jardu, vole. Teď pouštíš Jardu, počkej, Jarda není. No, ale pustíme tam Jardu, aby jsme vzpomněli. Památník, něco jako. Ale on to potřeboval slyšet, když jste tady byli vy. Ale on to nepustil, on nebyl bec, vole, já jsem mu to říkal. Co je? On to nepustil. No, Nic počkej. to spadlo, ne? Ne, ty chceš, aby jsme už nebyli pivo. Proto nám No, já dáte se žlutý. tohle pro ty tady to. Co to nevím. Jde. Jarda by byl, 20 životů spojené. Jarda by byl úplně v pohodě, vole. Jarda by byl úplně v pohodě, kdybyste se k němu jinak chovali, jo. A jdem, 20 životovky. Máš nemáš, ten na řeč. Tuta písnička, je to samý dokola. Jsou tam 3 písničky na CDčku a to CDčko se furt omírá dokola. Takže to je nesmrtelná písnička, Hugo. Tam bylo. Poslouchejte. A já mu říkám, Jardo, tyhle, co jsi s tím dělal?
říkám, tyhle, CDčko si musím zacházet trošku slušně, ne? A opět říkáte, já jsem se o něj bral, a víš, jako oni ho tam hodili mezi ně, ne? Někdo měl dekl, někdo měl spodek, to je hrozný, ale. A na moziku jezdí na kury.